Dobré ráno, dobrý den, dobrý večer všem. Vítejte na tomto webináři TepeShare. Dnes se budeme bavit o našich specializovaných kartáčcích. Provedeme vás portfoliem našich produktů, zmíníme vědecké poznatky i praktické použití a bude to trvat asi 3/4 hodiny. My jsme stomatologický tým tady v ústředí TePe. Já jsem Anna Nilveus-Olofsson a vedu globální dentální tým TePe. A spolu se mnou, tady je Michaela, dobrý den, já jsem Michaela von Geyer, zubařka v Kanině týmu. A já jsem Lina Kentr, jsem dentální hygienistka a jsem také v tom stejném týmu. Po naší prezentaci zodpovíme vaše případné dotazy a potom si dáme takový kvíz. K tomu budete potřebovat své mobilní telefony, chytré telefony, pokud se chcete účastnit toho kvízu. A jeden z vás potom vyhraje velice pěknou cenu v tom kvízu. Ano, je to tak. Mimochodem, doporučujeme vám, abyste použili počítač, když se díváte na tento webinář, pokud používáte telefon, tak nezapomeňte, že si můžete přepínat mezi různými zobrazeními. A my vám tady budeme ukazovat různé výrobky. Budeme přepínat mezi touto kamerou, kde nás teď vidíte, a potom tou druhou kamerou, kde uvidíte ty konkrétní výrobky. A co teď vidíte na fotce? To je naše ústředí TePe, tady jsme právě teď. Je to v Malmé v jižním Švédsku. Pokud se podíváte na tu fotku vpravo, tak tam uvidíte budovu se střechou, která má 260 metrů čtverečních solárních panelů na sobě. Je to izolovaná střecha a potom za ní je ještě jedna střecha. To je taková ta červenohnědá střecha, říkáme ji zelená střecha, kde pěstujeme rostliny a také tam máme 100 000 včel. Tohle jsou produkty, o kterých se dnes budeme bavit. V TePe pracujeme hodně s udržitelností na různých úrovních. Do toho spadá i přechod na udržitelné materiály. My se odkláníme od plastů vyráběných z fosilních zdrojů a přecházíme na plasty vyráběné z rostlinných zdrojů. Všechny výrobky, o kterých dnes budeme mluvit, tak už jsou na biologické bázi, anebo jsou na cestě a brzy budou na biologické bázi. My se dnes nebudeme bavit konkrétně o tom materiálu, ale v lednovém webináři se tomuto tématu budeme věnovat podrobněji. Dobrá každodenní ústní hygiena je naprosto zásadní pro zdravá ústa. Většině lidí stačí běžný zubní kartáček a mezizubní kartáček, ale někteří lidé potřebují ještě specializovaný kartáček na některá místa, někdo to potřebuje jenom občas a někdo je potřebuje každý den. Tato studie říká, že jednosvazkový kartáček je skvělým doplňkem mezizubního a běžného zubního kartáčku. A pojďme se teď podívat rovnou na náš jednosvazkový kartáček. Máme dva typy. Jeden je hustý, má zakulacený tvar a ten druhý má zúžený tvar a má trošku delší štětinky. Začneme tedy TePe Interspace. Mnoho lidí ho oceňuje, protože se skvěle hodí pro pacienty, ortodontické pacienty, protože se velice dobře dostane za drátěný oblouk, jak vidíte na fotce, ale můžete ho použít i jinde. Má zúžený tvar a díky tomu se dostane do velice špatně dostupných míst, jako například na okrajích korunek, nebo do furkací, a nebo třeba do distálního povrchu zubů, které jsou úplně vzadu. Tento jednosvazkový kartáček je vhodný na furkace a špatně dostupná místa a to vám Anna za okamžik ukáže. Výhodou Interspace je, že můžete tu koncovku nasadit na ten krček z obou stran a tím můžete změnit úhel. Zároveň ten krček můžete ohnout, pokud ho chcete ohnout ještě více, než je. K dispozici je 12 koncovek a můžete si vybrat mezi žlutou koncovkou, která je jemná, anebo středně
tvrdou, která je modrá. Ano, můžeš nám prosím ukázat, jak se mění ta koncovka a jak se ten kartáček používá? Ano, samozřejmě. Takže přepnu tu kameru. Ukážu vám to s jednosvazkovým kartáčkem. Vidíte, že koncovka je na jedné straně a tady máme tento úhel a tím pádem se snadno dostaneme do prostoru za posledním zubem. Ale můžu to i prohodit. Můžu tu koncovku nasadit sem na druhou stranu. A vidíte, že místo toho teď mám trochu jiný úhel a díky tomu se dostanu například do furkací. A vidíte, že mám teď žlutou koncovku, která je velice jemná a ta modrá je středně tvrdá. Ano, je to tak. Pojďme se vrátit zpátky k prezentaci. Tady máme bušící srdce a to nás přivádí k našemu oblíbenci, který bychom doporučili úplně každému pacientovi. Skutečně ho můžete používat od kolébky až do hrobu a Anna vám řekne, jak se používá. Je to TP Compact Tuft, který je vhodný pro všechny generace a pro různé diagnózy. Pojďme se podívat na prořezávající se primární moláry, protože tento kartáček je skvělý právě při prořezávání. Tady vidíme trvalý molár při prořezávání a vidíte, že Compact Tuft je skutečně velice vhodný pro jeho čištění. Na další fotce vidíme chirurgicky obnažený špičák a i tady se nám skvěle hodí Compact Tuft, protože nám v tomto místě skvěle odstraňuje biofilm. Compact Tuft je také ideální na čištění kolem zámečků, drátů a také gingiválních okrajů, což uvidíme na dalším slajdu. Zároveň je to naprostá nutnost pro problémové osmičky. Tenhle fantastický kartáček můžete používat i v jiných oblastech. Ano, je to čištění posledního zubu, hlavně u lidí, kteří mají nadměrný dávivý reflex. Pro ty je to opravdu vhodné. Také se tím dobře čistí stěsnané zuby, vhojovací abutmenty, po operačním zákroku podél linie dásní, když má pacient implantáty, když tam je třeba obnažený závit toho implantátu, když máte nějakou třmenovou konstrukci nebo potřebujete vyčistit attachment zubní náhrady. Chci zdůraznit ještě ty prořezávající se moláry, protože víme, kolik se v těchto oblastech akumuluje plaku. Je tam potom velké riziko infekce a zubního kazu. Zároveň je tento kartáček ideální pro precizní čištění v dolní části zubu, aby se nám nevytvářel zubní kámen, protože ty štětinky jsou opravdu hodně husté. Ano? Ukážeš nám prosím ten kartáček? Ano, ukážu. Tady vidíte hlavici kartáčku, vidíte, jak husté jsou ty štětinky, vidíte ten kulový zástřih a také vidíte, jak krásně ty štětinky třou, když čistíte. Ten kartáček je ideální pro precizní čištění okluzního povrchu. V případě stěsnání vidíte, jak se dostane krásně do těch špatně přístupných oblastí a také podél linie dásně opravdu se tam krásně rozloží. Pojďme zpět k prezentaci. Máme tu jednu studii z Brazílie. Tato studie porovnává jednosvazkový kartáček, který je používán buď v kombinaci s běžným kartáčkem nebo ne při odstraňování biofilmu u zdravých ortodontických pacientů.
Té studie se účastnilo 20 pacientů s fixním ortodontickým aparátem v maxile a mandibule. Byly rozděleni do 3 skupin a ty skupiny si čistily zuby buď běžným kartáčkem nebo jednosvazkovým nebo oběma ve 3 různých zkoumaných obdobích. Každé to zkoumané období trvalo 72 hodin. Probíhalo to tedy 3x a vždy byli ti účastníci náhodně přiděleni do jedné ze skupin. Vyhodnocoval se index plaku viditelný a po zabarvení detekčním činidlem a také index krvácení dásně. A závěrem bylo, že kombinace jednosvazkového a běžného kartáčku je velice efektivní při odstraňování biofilmu u ortodontických pacientů. Index plaku, jak viditelný, tak ten po zabarvení detekčním činidlem, ukazoval významné změny, ale u indexu krvácení dásně nebyly zaznamenány takové změny, možná proto, že ta studie byla poměrně krátká, anebo proto, že účastníci studie byli zdraví pacienti. Dalším závěrem bylo, že ortodontičtí pacienti potřebují nějaké speciální pokyny pro ústní hygienu. Tato studie porovnává efektivitu odstraňování plaku podrátěným obloukem mezizubním kartáčkem a jednosvazkovým kartáčkem, když má pacient rovnátka. Studie ukazuje, že oba typy kartáčku odstraňují plak stejně, ale pacienti to vnímají jinak. Ten výsledek byl pro mě překvapivý, protože 67% pacientů preferovalo mezizubní kartáček a zhruba třetina raději používala jednosvazkový. Takže důležité je, abyste v praxi ukázali pacientovi obě možnosti, protože pacient si možná vybere něco jiného, než byste si mysleli. A teď se můžeme přesunout k kartáčku, který se jmenuje TP Universal Care, který se dříve používal hlavně u implantátu. Proto se vyvinul kvůli péči o implantáty. Ale později jsme přišli na to, že se dá používat i ve více oblastech. Víme, že je velice těžké vyčistit lingvální oblast a například kritické oblasti v místě, kde implantát a korunka se setkávají s měkkými tkáněmi a to je obzvlášť těžké u těch různých hrbolatých konstrukcí. A tenhle kartáček má jedinečnou vlastnost, má zahnutý krček a ten krček se dá ještě dál ohnout v horké vodě, kde si ho můžete přizpůsobit na úhel, který vám vyhovuje. Universal Care se hodí pro čištění fixních aparátů a retainerů a také pro čištění toho lingválního povrchu. Je skvělý při čištění distálního povrchu zadních zubů a při omezené kapacitě otevírání úst a při dávivém reflexu. Pohybuje se jim ze strany na stranu a teď vám to ukážeme na kameře. Tady vidíte ty štětinky, vidíte, že jsou poměrně dlouhé a vidíte tady ten jedinečný úhel, díky kterému se dostanete i do špatně dostupných oblastí, obzvlášť tady v té lingvální oblasti. A jak už Lina říkala, můžete si ten krček ohnout ještě dál, abyste si přizpůsobili ten úhel pro své vlastní potřeby. Tento Universal Care je velice praktický, ale používají ho pacienti rádi a je efektivní při čištění implantátu. To zkoumala pilotní studie z Itálie, které se účastnilo 41 pacientů s rekonstrukcí celého zubního oblouku pomocí implantátu a ta studie měřila index plaku, hloubku periodontálních chobotů, krvácení při sondáži a ti pacienti zároveň vyplnili dotazník na začátku a pak po 4 týdnech. Jaký byl výsledek? Značné snížení krvácení při sondáži a zároveň přes 50% pacientů hodnotilo ten zakřivený kartáček jako efektivní či vysoce efektivní při domácí ústní hygieně. Takže vidíte, že byl přijímaný velice dobře a zároveň byl velmi efektivní.
A tohle je náš nejužší kartáček se štětinkami ve dvou řadách. Je to náš kartáček Implant Orthodontic, který skvěle čistí nad a podrátěným obloukem u ortodontických pacientů, kteří jsou často velice mladí. A tam je často otázka, který kartáček vybrat na čištění rovnátek. Pokud se tam obecně akumuluje hodně plaku, tak vyzkoušet tento kartáček, ale pokud se ten plak akumuluje hlavně podél těch zámečků a dásně, tak možná můžete vyzkoušet Compact Tuft, o kterém jsme už mluvili. Ale otázkou také je, který kartáček preferuje pacient po tom, co si ho vyzkouší u vás v klinice. Tento kartáček se používá i při čištění implantátu. Pacienti si velice často čiští své nové krásné zuby, ale zapomínají na ta důležitá místa, kde se snadno akumuluje plak. Běžným kartáčkem se velice špatně dostanete do úzkých oblastí, kde se konstrukce týká s měkkou tkání. A právě na tyhle oblasti je tento kartáček velice vhodný. Zároveň se dobře kombinuje s kartáčkem Universal Care. A vidíte, že se krásně dostane do bukální a lingvální oblasti. Pojďme se podívat na náš kartáček Special Care Ultrasoft, který je vhodný pro všechny pacienty s bolavými a citlivými tkáněmi, což jsou často pacienti v nemocniční péči, pacienti, kteří mají lichen planus, stomatitídu, pacienti, kteří postupují léčbu rakoviny nebo pacienti po operaci. Ale samozřejmě je potřeba to vždy individuálně přizpůsobit a dát na doporučení konkrétního stomatologa pro konkrétního pacienta. Tohle je příklad toho, jak se special care používá na univerzitní klinice, tady u nás na stomatologické univerzitní klinice v Malmö. Oni začínají po operaci čistit pátý den právě kartáčkem special care. Samozřejmě vždy záleží na konkrétní situaci toho daného pacienta. Jak to tedy vypadá? Jsou zavedeny implantáty do horní čelisti, potom se vyplachuje chlorhexidinem a pátý den si pacient začne čistit zuby pomocí toho kartáčku Special Care. 14. den se pacient opět vrátí k běžnému kartáčku nějakému měkkému. A podívejte se, jak zdravá je ta tkáň. Vidíte, že tam není prakticky žádný zánět kolem stehů. A teď se dostáváme k kartáčku Gentle Care, který se používá podobně jako Special Care, akorát, že jeho štětinky jsou trochu tvrdší. A naše kolegyně Heather vám o tomto kartáčku řekne víc. Za okamžik. Hi. My name is Heather Kelly. Dobrý den, jmenuji se Heather Kelly. Jsem dentální hygienistka pro společnost Tepe Oral Hygiene Products. Povím vám o tom, jak používat některé produkty Tepe. Tepe Gentle Care je velice měkký kartáček, který doporučujeme po operaci v dutině ústní a také pacientům s bolavými a citlivými tkáněmi, citlivými kořeny, extrémně suchými ústy a také po radioterapii. Tepe Gentle Care je trošku tvrdší než Special Care a tento kartáček je ideální ve chvíli, kdy se tkáň hojí a ještě než se přejde opět na běžný kartáček. Tento kartáček se dá ohnout v horké vodě, abyste se lépe dostali do těžko přístupných míst. Proberte se s stomatologem, který kartáček používat. Pokud budete používat Gentle Care kartáček, přitlačte ho k dásním pod úhlem 45 stupňů, aby se štětinky dotýkaly linie dásně a pohybujte jim krátkými pohyby vpřed a vzad. Podívejte se do zrcadla, abyste se ujistili, že jste kartáček umístili správně. A opět se poraďte nejprve se svým stomatologem, jak si zuby čistit obzvláště citlivé oblasti v ústech. Podívejte se na náš web, kde najdete další informace. Děkujeme Heather za tuto prezentaci a teď se přesuneme k další studii. Tato studie zkoumala efektivitu
velmi měkkých kartáčků. Cílem bylo zjistit, jaký vliv mají ty kartáčky Ultrasoft, ty ultraměkké různých značek na index plaku a index krvácení. Je to randomizovaná kontrolovaná studie. Účastníci si čistili zuby dvakrát denně pomocí basové techniky čištění zubů. A jaký byl závěr studie? Ty kartáčky Ultrasoft můžou snížit index plaku v porovnání s výchozí situací, ale nesníží index plaku na optimální úroveň, což může mít vliv na doporučování těchto kartáčků. Proto nedoporučujeme kartáčky special care a gentle care na každodenní čištění u zdravých pacientů nebo zdravých lidí, protože jsou moc měkké, ale tyto kartáčky jsou velice důležité tehdy, když nemůžete využívat běžné čištění zubů. Dámy, pojďme se teď podívat na naše pacienty, kteří mají částečné či úplné zubní náhrady. Kartáček Denture Care má dlouhé robustní štětinky, které mají velice dobrý přístup do různých míst a zajišťují efektivní čištění. Podobá se běžnému kartáčku, takže si ho můžete dávat do běžného držáčku na kartáčky a nikdo nepozná, že je to kartáček na zubní náhrady. Prček lze ohnout, abyste se lépe dostali do těžko přístupných míst, jak to vidíte zde na těch fotkách. Dobré je přitlačit palcem, aby se mechanické čištění ještě zefektivnilo. Mechanické čištění náhrad mělo probíhat každý den, ale je to tak? Víme, že pacienti tak často nečistí své náhrady. Chemické čištění není dostatečné pro zdravou ústní sliznici, proto je potřeba čistit náhradu i mechanicky. A Denture Care se používá spolu s neabrazivním čističem náhrad nebo neutrálním mýdlem. Tady máme úryvek z bakalářské práce na oboru zubní technik tady v Malmo. Ta práce se zaměřovala na test opotřebení, používalo se mýdlo, voda a čtyři různé kartáčky. Jeden z nich byl právě Denture Care. A zjistilo se, že právě ani Denture Care s těmi nejtvrdšími štětinkami nepoškrábe povrch na náhrady, pevnost v ohybu nebyla nějak ovlivněna u té náhrady ani povrch té náhrady. Důležité ale je připomenout pacientovi, že u těchto kartáčků nesmí používat zubní pastu. Pojďme se teď podívat na různé hygienické návyky pacientů s zubními náhradami. A Anna pro vás má jednu studii. Ano, je to studie z Indie, z oboru protetiky a implantologie na stomatologické škole. Oni zkoumali hygienické návyky u starších lidí a těmi staršími lidmi oni myslí lidi starší 45 let, což je podle mě trošku diskutabilní, alespoň z mého pohledu. Ta studie ukazuje, že méně než 50% lidí v rámci tohoto vzorku si čistí náhradu každý den a 35% lidí pouze oplachuje. My ale víme, že je potřeba čistit náhradu i mechanicky. Jaký je závěr studie? Špatný stav zubních náhrad ve zkoumaném vzorku je způsoben zejména nepravidelným čištěním a máločastým používáním čistících roztoků. Zubaři by měli dávat pacientům jasné pokyny ohledně údržby zubních náhrad. Takže vidíme, že musíme zapracovat na té vzdělávací stránce. V neposlední řadě se pojďme dnes podívat na škrabku na jazyk, která je vyrobena z cukrové třtiny. Pečlivě testovaný design zajišťuje, že se snadno ta škrabka dostane dozadu, do úst. Je dokázáno, že každý čtvrtý člověk trpí pravidelně zápachem z úst a tento problém je ještě častější u starších lidí. Jsou to často lidé se suchými ústy a s onemocněním parodontu, protože to zvyšuje riziko halitózy. A důležité je, že ta škrabka na jazyk se dá čistit v myčce na nádobí. Ale není to pouze o halitóze. Tento narrativní přehled shrnuje pozitivní vliv škrabky na jazyk i na další oblasti, na polikání, na respirační funkce a zároveň
ukazuje, že může fungovat jako možná prevence aspirační pneumonie. U starších lidí se často objevuje povlak na jazyku v důsledku hyposalivace, také v důsledku nižší aktivity. Vidíme tam zhoršení motorických funkcí a také zhoršení tlak v jazyku vlivem stárnutí. Tento přehled ukazuje, že čištění jazyka u starších lidí tedy může mít mnoho dalších pozitivních vlivů, nejen na halitózu. Máme tedy více než jeden důvod, proč doporučovat škrabku na jazyk. A tady je takový můstek, tahle fotka k další studii, která ukazuje další zajímavou věc. Je to křížová jednostranně zaslepená studie, která se zaměřuje na čištění jazyka. A ta studie zjistila, že čištění jazyka zlepšuje vnímání chuti už po 2 týdnech čištění 2x denně. Tady máme další studii. A cílem této studie bylo porovnat efektivitu škrabek na jazyk. Je to randomizovaná, negativně kontrolovaná, dvojitě zaslepená, paralelně uspořádaná studie, kde se zkoumaly 3 různé ošetřovací zásahy a jaký byl závěr. Došlo k efektivnímu snížení bakteriální nálože na hřbetu jazyka při používání škrabky na jazyk. A maximálního snížení dosáhly plastové škrabky na jazyk. A nezapomínejte, že TP má v portfoliu škrabku na jazyk z cukrové třtiny. Tak a teď tady skončíme takovým osobním zážitkem. Před pár lety na výletě jsme viděli na veřejném záchodku tuto škrabku na jazyk s nápisem. A co ten nápis znamenal? Bylo tam napsáno škrabka na jazyk, prosíme, vyzkoušejte si ji, ale důkladně ji opláchněte, aby ji mohl použít další návštěvník. My ale doporučujeme každému, aby si pořídil svou vlastní škrabku na jazyk. Jsme velice rádi, že jste nás poslouchali, moc vám děkujeme. Na našem webu najdete další informace o produktech, o kterých jsme tady mluvili, a najdete tam i informace o nadcházejících webinářích. V lednu povede webinář náš manažer vývoje produktů a bude mluvit o produktech hlavně z pohledu životního prostředí. Pokud se teď chcete účastnit kvízu, tak prosím zůstaňte s námi a my vám řekneme, co máte dělat. Moc vám děkujeme, mějte se, nashledanou.